Že ti bude porozumět chodit, je to moja verzia. Určitě se cítím sebavedomejší a určitě jsem si taká istější tou pesničkou teraz. To finálne rozhodnutie je na tebe a já ti môžem už len držať palce. Děkujem a i ti to pekne. Dobré dopadne. Tak sa drž. Ďakujem veľmi pekne, rada som vás poznala. Čau, čau. I single Búrka pomohl Márii Čírové v roce 2009 k zisku slovenského Zlatého Slávika za objev roku. Pro novou éru superstarí nyní objevila Tereza Manzáková. Sú dni, keď nás láska horí, sú dni, keď nie. Chytí žitku v mori, je málo slov, které vyslovíš. Oh, oh, yeah, yeah, yeah. Búrke volám, nevládzem ísť, búrke hľadám, mal by si prísť, búrke má. Iba s tebou chcem ísť niekoľko míl. Je to len skúška, ty si s ňou a ja som s ním. Mně se líbilo, že se pokoušela o to dynamicky zrůznorodnit, že si tam vlastně jednou střídala ten falzet s tím plným hlasem, ale možná mi to místy až vadilo, že se zpěla Búrke hládám, je da da da, a pak se zase zpěla falzet a pak zase da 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 da, tak mi to trošku jako začala vadit. To se nesmíte se mi. Prostě víš, jenom bych to víc pohlídala, to střídání toho falzetu, protože máš krásný falzet, ale zatím ho nemáš natolik podle mě silný, aby se dal krásně překrývat s tím normálním fondem. To je jedna věc a další, trošku intonační chyby místy. Myslím si, že se to na generálce dále trošku líp, tak intonace, ale to taky bylo způsobené tím falzetem, myslím, že tam ti to trošku uteklo. Jinak je to krásná písnička, takže pro mě hezká volba. Děkujem. Začnem pozitivně. Ta scéna a ty jste vyzerali úžasně. Normálně čierno-bielý film, neskutočné. Už dávno jsem něco také neviděl, já jsem toho viděl teda fakt už veľa. A jdeme na tu další věc. Verzie, velmi pekné. Refrény, velký problém. Nadviažem na Evu, vlastne len potvrdzujem to, čo hovorila. Buď sa treba rozhodnúť, buď idem celú frázu plno, naplné šupitá, alebo ju dávam falzetom. Ako náhle príde falzet, bacha si neistá v tónoch. A tam to už vadí. Ten refrén nie je ľahký. Tá prvá fráza, tie tóny, zase ich trafiť po tých výškach, je to nízko a to je šialenosť. To bolo tentokrát, myslím, na tvoje sily, poviem to úplne rovne. Verzia dobrá, refrén špatný. Ďakujem.
Ano, byl to obraz, to bylo to nejimpozantnější, opravdu, to bylo nádherný. Podívej se, Terezo, ono, prostě v těch refrénech, zaprvé, když jsi byla slabě, tak to bylo nejistý strašně, a když jsi přidala, bylo to zase moc. To je zbytečný, prostě ani jedno, ani druhý, nebo to tak jako... Kdo tě školil, apropo? Na tuto pesničku? No, ano, na tuhle písničku. Sama. Sama. Já si myslel, že jsem tam viděl nějakého mentora, ale tak to... Jo, tak... No, tak pan Žbírka, no. Je pan Žbírka, aha. No tak... Pan Žbírka, Miro. Ne, to není, to Miro je skvělej. Takže, ale jinak zase to bylo velmi impozantní, takže jako jedině tohle to odrovnat, ale to myslím, že je otázka zkušeností a všeho do budoucna. Takže. Děkujem pěkně. Prosím. Pereska Manzáková si vyslechla verdikt.